začátek videa. Vlastně je ten pro nás, teď závěr. On začává, jsme úplně dobrý, že jo, co? Pohodně, jo? No ale to už mám 30 až 6 minutů. Čujáci, tohle nemůžu, že tě dostal zaplaceno. Já bych chtěl tuhle. To je pravda, to je pravda. Já takhle. Ivan Hašek. Takže jste nás takhle. Rozhočí. Pavel Sýkora. Jsme tady všichni. Taky si mohl zahrát, já nevím, už ty rozhodčí nikdy nehrajou. Vyjebají se tomu, jak by se toho báli. No jo, takhle těžkýho je to. Soupeře, těžkýho soupeře. A nejka junior to tam štrikuje. Tam ráde, krásná akce. Můžeme zatleskat. Počkej, já chci. Míša Šoporů, beru ti tvoji lásku. Tomářího brankáře, kterým je Honza Váša. Tak bude to rok. Pane Bože, dobrý den. Panenka junior.